Krásný den, rádi byste si splnili svůj sen o bydlení. Chcete žít ve zděném pasivním domě, kde měsíční náklady na energie činí pouhých 1500 korun? Tak tato nabídka je ideální přímo pro vás. Nabízím vám ke koupi novostavbu rodinného domu se zahradou v Jiřicích u Miroslavy. Bezprostřední blízkosti obce se nachází města Pohořelice a Miroslav. Dojezdnost autem do Brna je 25 minut. Dům je polořadový, s oploceným pozemkem a stojí 7 metrů od veřejné komunikace, takže vám naskýtá úplné soukromí. Zkolaudován byl v únoru 2021. Jeho dispozice je 5+ KK s užitnou plochou 216 metrů čtverečních, včetně garáže, půdy, terasy a technické místnosti. Zahrada má výměru 485 metrů čtverečních. Ve spodním patře najdete obytný prostor s krbovými kamny, kuchyňskou linkou na míru, bar a velký jídelní stůl se židlemi. Dále je zde pokoj se samostatným vstupem, koupelna s toaletou a pod schodištěm komora, která nabízí úložný prostor. Dům má plastová okna s trojskly a hliníkovými předokenními žaluziemi. Topení v celém domě je podlahové. Podlahy v místnostech jsou lepené vinylové, dveře jsou dýhované se skleněnými výplněmi a nerezovými klikami. Na terasu vstoupíte přímo z obytné místnosti domu či ze zahrady. Zatím není dokončena, takže si ji můžete upravit dle vašich představ. Na zahradě nejste rušeni sousedy, najdete zde naprosté soukromí. Vy i vaše děti zde máte dostatek prostoru na relax, ale i na pěstování ovoce a zeleniny. Díky topení a ohřevu vody tepelným čerpadlem, zateplení celého domu a rekuperaci vzduchu je dům nízkonákladový. Jeho energetická třída je A. I v létě je zde příjemná teplota, není potřeba klimatizace. Dům je nachystán i na připojení fotovoltaiky a na splachování dešťovou vodou na všech třech toaletách, takže můžete být energeticky nezávislí. Na spodním patře mimo obytnou část najdete garáž a technickou místnost, kde je uložena vnitřní jednotka tepelného čerpadla, rekuperační jednotka a máte zde i WC s umyvadlem. Garáž je kompletně zateplená, obvodové zdi, strop i podlaha s podlahovým vytápěním, na podlaze je dlažba. Vstoupíte do ní z technické místnosti či z přezahrádky, kde jsou vrata na elektrické dálkové ovládání. Do podkroví garáže vedou půdní schody, máte zde další úložný prostor o výměře 25,5 metrů čtverečních. Po schodišti s vinylovým povrchem a s designovým nerezovým zábradlím vystoupáte do patra, kde se nachází další tři pokoje se samostatnými vstupy, koupelna a WC. Dva pokoje jsou orientovány na zahradu na jihovýchod. V dětském pokoji je nábytek na míru, který se může po individuální dohodě s majiteli zůstat. Obec Jiřice u Miroslavy nabízí klidné bydlení. Najdete zde základní občanskou vybavenost včetně obchodu, zdravotního střediska, školky a školy. Už se vidíte, jak si zde užíváte klidného a pohodového bydlení? Přijďte se na dům podívat, zavolejte mi a domluvte si svůj čas prohlídky. Dáša Mičíková, vaše realitní makléřka.